dokážou se infiltrovat do struktur státu a přinášet klíčové informace. Ignaci Rysporecký věděl o tajných vyjednáváních sovětské vlády s nikým menším než s Hessem. Dvojití agenti jsou ale pro tajné služby i obrovskou hrozbou. Kdyby Porecký mluvil a začal by odhalovat tyto tajné informace, tak by to způsobilo obrovský světový skandál. Najít a zničit. V pondělí ve 20 hodin na CS History.